Dobrý den, přátelé. Uplynuli sotva dva dny a studio Kalich je tu zpět. Je 9. února, 40. den roku a do jeho konce chybí 325 dní. A svátek má Apolena. Tak se na toto ženské křestní jméno podívejme trochu blíže. Honosné a ušlechtilé jméno Apolena je spojeno s řeckým bohem světla Apolónem, Apolena je tak zářící dívkou, plnou světla a krásy. Apolena, Apolonie nebo Apolonia jsou ženskými křestními jmény se jménem Apolon jako mužským protěžkem. Apolena je ženské křestní jméno, které má svůj původ v řečtině. Jde o českou variantu původně řeckého jména Apolonie. Význam tohoto jména je pak odvozen od řeckého přídavného jména Apolonis nebo Apolonius s překladem dívka zasvěcená bohu Apolónovi. Apolon byl řeckým bohem slunce, jméno Apolena se tak volně překládá také jako dívka světla nebo nositelka světla. Česká jména světla, světlana nebo světluše mají stejný původ. Apolen je u nás 650 a toto jméno je na pomyslném žebříčku popularity na 485. místě. A spolu s Apolenami slaví dnes ještě Abigail, Marián, Reinald, Reinold a Reginald. A teď pohlédneme ale jen krátce, opravdu jen krátce, do historie. V roce 1003 došlo ke krvavému hodokvasu na Vyšehradě, jednalo se o pomstu Boleslava III. Vešovcům. V roce 1918 vznikla politická strana Česká státoprávní demokracie. A roku 1993 vznikla politická strana Česká strana sociálně demokratická přejmenováním Československé sociální demokracie prvním předsedou se stal Miloš Zeman. Teď přidám pár pranostik pro dnešní den. Svatá Apolénka čítá dříví na Další je tato. Svatá Apolena v mlhu je často zahalena. Pár pranostik jste už slyšeli, ale já přidám ještě třetí, protože ta je sestrou té druhé. Svatá Apolena bývá v mlze často zahaleno. A jako obvykle po pronostikách skončím teplotami pro 9. únor, jak jsou zaznamenány v pražském Klementínu. V roce 1856 pravděpodobně došlo k prudkému globálnímu oteplování, neb bylo naměřeno plus 13,5 stupně Celsia. Ovšem to během století pomalu přešlo do doby ledové, Nepřesně o 100 let později v roce 1956 teplota slezla na minus 22,7 stupně Celsia. Úvod končí a před námi se otevírá oceán mediálního prostoru. Naše plavba v něm bude cirka 55-minutová. A začneme tím, že se podíváme na vztahy mezi Spojenými státy a Tureckem se začínají přiostřovat. Použijeme k tomu strategic culture. USA vyhlásili válku turecké ekonomice cestovního ruchu. Americké ministerstvo zahraničí vydalo varování a výhrušky Erdoganovi, pokud bude realizovat svůj plán na sousedské vztahy se Sýrií. Dne 3. února turecký ministr vnitra Sulejman Soylu vyčinil americkému velvyslanci v Turecku Jeffreymu Flakovi slovy Dejte od Turecka ty špinavé ruce pryč. A dodal, tohle je pro nás velmi důležité. Rozhoštění bylo vyvoláno poté, co Washington a osm evropských zemí vydalo varování před cestováním kvůli možným teroristickým útokům v Turecku. USA a jejich západní spojenci se snažili spojit nedávné pálení Koránu ve Švédsku s nebezpečím cestování uvnitř Turecka. Muslimské země po celém světě odsoudili pálení jako nenávistný projev, nikoli jako svobodu projevu, což však nemá žádnou zjevnou souvislost s problémy s bezpečnostní cestování uvnitř Turecka. Varování Spojených států před cestováním se rovná vyhlášení ekonomické války Turecku, které se nachází v hospodářském útlumu svého odvětví cestovního ruchu, který v roce 2019 představoval 11 HDP, což představuje 78,2 miliardy amerických dolarů. A ve třetím čtvrtletí roku 2022. Vzrostl na 17,95 miliardy dolarů, z čehož 85,7 pocházelo od zahraničních návštěvníků. V roce 2018 se cestovní ruch přímo podílel na celkové zaměstnanosti v Turecku 7,7 Každý americký velvyslanec se diví, jak může Turecku ublížit to je v posledních letech jedno z největších tureckých neštěstí. Shromažďuje další velvyslance a snaží se jim radit. Totež dělají v Evropě, americká ambasáda řídí Evropu, řekl Sojlu. Sojlu kritizuje USA, viní Washington z pokusu o změnu tureckého režimu v roce 2016 a obvinuje Spojené státy, že vládnou Evropě. V zahraniční politice se Evropská unie nepřímo řídí směrnicemi USA. Říkám to zcela jasně. Velmi dobře vím, jak byste chtěli v Turecku vyvolat rozpory. Odstraňte z Turecka svůj šklebící se obličej, řekl Sojlu. Ankara po spálení Koránu ve Švédsku varovala své občany v zahraničí, aby si dali pozor na možné protiislámské útoky v USA a Evropě. Turecko si později předvolalo devět velvyslanců, včetně Flejka, k jednání kvůli těmto varováním. Sojlu odsoudil uzavření evropských konzulátů v Turecku jako pokus o vněšování se do kampaně před tureckými prezidentskými a parlamentními volbami, které jsou naplánovány na 14. května. Sojlu a turecký prezident Recep Erdogan naznačili, že západní státy vydali bezpečnostní varování s cílem vyvinout tlak na Turecko, aby zmírnilo svou kritiku pálení Koránu a vyřešilo spor o NATO, v němž se Erdogan vyslovil proti vstupu Švédska do bloku. Poté, co švédský pravicový křesťanský radikál spálil Korán před tureckým velvyslanectvím ve Stockholmu, Erdogan pohrozil, že nikdy nedá souhlas ke vstupu Švédska do NATO. Švédsko již dříve odmítlo vydat 120 teroristů, které Turecko požadovalo a americký senát dal jasně najevo, že pokud Turecko neschválí vstup Švédska do Evropské unie, nebude schválen prodej zbraní do Turecka, konkrétně letounů F-16. Turecké volby se budou konat 14. května a budou nejtěžším bojem o znovu zvolení v Erdoganově kariéře a on a jeho strana spravedlnosti a rozvoje mohou volby prohrát. Opoziční koalice šesti stran, složená ze dvou větších a čtyř menších stran, dokázala představit jednotnou frontu. Opozice vůči Erdoganovi podporuje obnovení tureckého parlamentního systému a omezení prezidentských pravomocí. Erdoganův strach zesílil natolik, že využil soudu a zakázal přednímu potenciálnímu opozičnímu kandidátovi, istambulskému starostovi Ekremu Imamogluovi, kandidovat. Průzkumy však naznačují, že by Erdogana mohl porazit starosta Ankary Mansur Ayvas. Stát se otevřeněji zaměřil na některé politické strany, zejména na prokurdskou lidovou demokratickou stranu, tato levicově orientovaná strana nebyla přizvána do opoziční koalice, ale její příznivci budou hlasovat proti Erdoganovi. A Biden podporuje opozici vůči Erdoganovi. Americký prezident Joe Biden uspořádal 16. listopadu na indonéském Bali mimořádné setkání s vedoucími představiteli NATO a EU, aby projednali reakci na výbuch rakety v Polsku. Turecko však pozváno nebylo. Schůzka se konala během samitu skupiny 20 a Turecko bylo přítomno, ale Biden je z mimořádné schůzky vynechal. Turecko je plnoprávným členem Severoatlantické aliance od roku 1952, velí její druhé největší armádě a již 70 let chrání jižní křídlo aliance. Erdogana Biden opět vynechal v prosinci 21 na virtuálním summitu pro demokracii, v uvozovkách summitu pro demokracii, který pořádali Spojené státy. V rozhovoru pro New York Times zveřejněném v roce 2020 tehdejší kandidát na prezidenta Biden označil Erdogana za autokrata. Myslím, že bychom k němu nyní měli zaujmout celý jiný přístup a dát jasně najevo, že podporujeme opoziční vedení, řekl Biden. Musí za to zaplatit. Řekl Biden a dodal, že Washington by měl tureckým opozičním vůdcům dodat odvahu, aby byli schopni se Erdoganovi postavit a porazit ho. Ne pučem, ne převratem, ale volebním procesem. Turecko rozpoznalo jasný útok ze strany Bidena, který jako nástroj použil vměšování do voleb. Dny, kdy se v Turecku rozkazovalo, jsou pryč. Ale pokud si stále myslíte, že to můžete zkusit, poslušte si. Zaplatíte za to. Napsal na Twitteru Erdoganův mluvčí Ibrahim Kalin. Hlavní opoziční strana se od Bidenových výroků o vměšování do voleb rychle distancovala a vyzvala k respektování suverenity Turecka. Turecká opozice, složená ze šesti stran, vybere svého kandidáta, který se 13. února postaví proti Erdoganovi. Uvedl předseda Kemal Daroglu. Obama a Erdogan Když prezident Obama v roce 2011 vymyslel svůj útok v Sýrii s cílem změnit režim a použít radikální islamistické teroristy jako své pěšáky, vyzval Erdogana, aby sehrál klíčovou roli. V Turecku sídlila kancelář CIA, která řídila program Timber Sinak Moore, v jeho šrámci byla vycvičena a vyzbrojena svobodná syrská armáda. Erdogan také přijal více než 3 miliony syrských uprchlíků, kteří utíkali před násilím. Erdogan povolil svým bezpečnostním složkám přepravu zbraní teroristům v Sýrii. Erdogan byl stoupencem muslimského bratrstva, které poskytlo politickou ideologii svobodné syrské armádě, což byli teroristé útočící na neozbrojené civilisty, ale USA a západní média o nich informovala jako o postalcích. FSA se však kvůli nedostatečné podpoře veřejnosti v Sýrii rozpadla a na její místo nastoupila al qaida z níž se nakonec stala nejtvrdší teroristická skupina ISIS. V roce 2017 prezident Trump přerušil program CIA v Turecku a podpora pobočky al qaidi v Idlibu, Hayat, Tahrir a Šám zůstala na Erdoganovi. Útok USA a NATO na Sýrii nepřinesl změnu režimu, ale země byla při něm částečně zničena. Nyní Erdogan navrhuje obnovení vztahu s Damaškem a je na dobré cestě znovu navázat obchodní a diplomatické styky. Americké ministerstvo zahraničí vydalo varování a hrozby Erdoganovi, pokud svůj plán navázat se Sýrií sousedské vztahy uskuteční. Erdogan potřebuje uzavřít se Sýrií mír, aby se 3,5 milionu syrských uprchlíků vrátilo zpět domů a aby se oživil vývoz do Sýrie, což bude pro tureckou ekonomiku obrovskou spruhou. Pokud toho brzy dosáhne, má velkou šanci na květnové znovuzvolení. Smetící teroristický útok na nákupní čtvrť v Istanbulu loni v listopadu provedl syrský kurd. Skaz byl adresován Erdoganovi. Neútočte na IPG v severovýchodní Sýrii jinak. Tyto kurdy podporuje americká armáda, která nelegálně okupuje část Sýrie. USA spolupracují s IPG v boji proti ISIS a Erdogan i opozice to považují za zradu na jiném členu NATO a spojenci USA. IPG je přímo napojena na PKK mezinárodně označenou teroristickou organizaci a hrozbu pro národní bezpečnost Turecka. Erdogan pohrozil novou vojenskou operací v Sýrii s cílem odzbrojit IPG bez ohledu na jejich partnerství se spojenými státy. Zvláštní syrský vyslanec za Trumpa James Jeffrey doporučil Kurdům, aby napravili své vztahy s Damaškem, protože USA nehodlají vést žádnou válku na jejich obranu. Užitečnost Kurdů pro USA byla u konce. Nedávno je turecké letectvo bombardovalo, přičem střely dopadaly několik set metrů od amerického personálu, který tam byl umístěn. Erdogan požádal ruského prezidenta Vladimíra Putina o zelenou k útoku na Kurdy v Syrii, ale byl předtím varován. Možná však nastal čas pro turecký útok na Kurdy, který by je odzbrojil a pravděpodobně by vedl ke stažení 200 amerických vojáků. Dne 2. února turecké jednotky v Sýrii evakuovaly vojenská stanoviště poblíž dálnice M4, která spojuje města Alepo a Latakia. Bývalá odnož Al-Kaidi v Sýrii, Hayat, Tahrir a Sham, okupuje Idlib. Poslední oblast kontrolovanou teroristy v Sýrii. Turecko bránilo této bývalé odnoži Al-Kaidi před útoky syrské, arabské armády a ruské armády. Erdogan se však rozhodl opustit od podpory ozbrojené opozice, protože napravuje své vztahy se Sýrií. 31. ledna Ankara informovala vedení Hayat Tahrir a Šám o svém plánu provádět hlídky na kontrolované části dálnice M4 Alepo Latakia. Které mohou být následovány společnými hlídkami s Ruskem a případně se Sýrií. Nyní se podívejme na Střední východ, ale poněkud jižněji od Turecka. Politiko EU. Tajný saudský plán na koupi mistrovství světa ve fotbale. Korunní princ soukromně slíbil, že zaplatí celou řeckou infrastrukturu výměnou za to, že se Ateny přihlásí ke společné kandidatuře do roku 2030. Saudská Arábie nabídla, že zaplatí nové sportovní stadiony v Řecku a Egyptě, pokud budou souhlasit s tím, že se spojí s ropnou velmocí ze zálivu ve společné nabídce na pořádání mistrovství světa ve fotbale v roce 2030 prozradil server Politico. Výměnou za to by Saudové podle navrhované dohody získali právo pořádat tři čtvrtiny všech zápasů. Podle vysoce postaveného úředníka, obeznámeného s touto záležitostí, byla dramatická nabídka, pravděpodobně v hodnotě miliard eur na výstavbu, projednána v soukromém rozhovoru mezi Mohamedem bin Salmánem, faktickým vládcem Saudské Arábie, a řeckým premiérem Kyriakosem Micotakisem v létě 2022. Druhý vysoce postavený úředník, který je obeznámen se soukromými rozhovory o nabídce, řekl Severu politiko, že Saudská Arábie je připravena plně převzít náklady na pořádání turnaje pro Řecko a Egypt, ale 75 samotného turnaje pro 48 týmů by se konalo ve státě Perského zálivu. Není jasné, zda byla nabídka přijata. Tyto tři země však nyní pracují na společném návrhu na pořádání turnaje v roce 2030, což vyvolalo odpor vůči Řecku. Nabídka riádu Řecku v podobě megabuků, o nímž jsme zde informovali poprvé podnítí kritiku, že Saudská Arábie fakticky pokouší se využít svého astronomického bohatství ke koupi mistrovství světa tím, že vytvoří nadkontinentální koalici, která chytře využije hlasovacího systému. Ve snaze přesvědčit členy světového řídícího orgánu fotbalu FIFA o výhodách nabídky vedené Saudskou Arábií, by se v rámci navrhovaného turnaje měly zápasy konat na třech kontinentech, což by zajistilo geografickou rovnováhu. Kandidatura na mistrovství světa pouze z Blízkého východu by neměla šanci uspět pouhých 8 let poté, co turnaj v roce 2022 hostil Katar. Hlavními soupeři Saudů jsou společná nabídka Španělska, Portugalska a Ukrajiny z Evropy a americká nabídka Argentiny, Uruguaje, Paraguaje a Chile. O tom, kdo bude hostit mistrovství světa v roce 2030, rozhodne ve veřejném hlasování celý kongres FIFA, který tvoří více než 200 členských asociací z celého světa. Pokud se africké země, které láká přítomnost Egypta a saudské investice v okolí Afriky, spojí za kandidaturou a azijské země udělají to tež, zatímco Řecko odčerpá některé evropské hlasy, bude mít návrh vedený Saudy velkou šanci na vítězství. Politiko požádalo všechny tři vlády o komentář. Řecká a saudská vláda se odmítly vyjádřit, a egyptská vláda na žádost Severu Politiko nereagovala. FIFA se rovněž odmítla vyjádřit. Nový světový řád. Požádání mistrovství světa ve fotbale by bylo vyvrcholením ambiciózní strategie Saudské Arábie která chce ovládnout významné sportovní události. Mezi úspěchy patří získání práv na pořádání zápasů světového šampionátu v boxu, evropského fotbalu a automobilových závodů Formule 1 a vytvoření vlastní rebelské golfové tour. saudsko arabský veřejný investiční fond také koupil významný anglický fotbalový klub a země bude v roce 2027 Poprvé hostit fotbalový azijský pohár. Podle jednoho z regionálních expertů však touha Saudské Arábie uspořádat mistrovství světa přesahuje důvody sportovní prestiže. Saudská Arábie se strategicky snaží zaujmout pozici euroazijského centra, centra nového světového řádu. Říká o nabídce Saudů Simon Chadwick, profesor sportu a geopolitické ekonomie na schéma Business School v Paříži. Toto umístění by Saudské Arábii umožnilo uplatňovat významnou moc a vliv v rozsáhlé geografické oblasti, čehož se snaží dosáhnout budování vztahů s klíčovými partnery. Multipolární uspořádání mistrovství světa ve fotbale s Egyptem a Řeckem by nebylo ani altruismem, ani velkorysostí. Spíše by tvořilo součást širšího plánu, který vláda v Riádu umožňuje prostřednictví možného darování stadionu, dodal. Snaha Saudské Arábie o pořádání turnaje vyvolala znechucení mezi ochránci lidských práv, kteří poukazují na brutální zacházení země s komunitou LGBTQ+, a migrujícími pracovníky. Saudsko-arabské represe by neměly být odměňovány mistrovstvím světa, uvedla Minky Wundenová, ředitelka globálních iniciativ organizace Human Rights Watch. Dokud bude Saudská Arábie diskriminovat LGBT osoby a trestat ženy za aktivitu v oblasti lidských práv a nebude mít zajištěnou ochranu migrujících dělníků, kteří by stavili většinu nových stadionů a zařízení, Nemůže tato země splnit požadavky na lidská práva, které FIFA již zavedla. Katarské mistrovství světa v roce 2022 bylo poznamenáno kritikou státu Perského zálivu kvůli zacházení s migrujícími pracovníky. Špatné vzpomínky. V Řecku je placení sportovní infrastruktury ožehavým tématem, kde je vnímáno jako pomník vládní rozhazovačnosti. V roce 2004 hostily Olympijské hry Athény a Řecko za ně utratilo přibližně 9 miliard eur. Velká část infrastruktury však zůstala po zhasnutí olympijského ohně opuštěná. Vzhledem k tomu, že se země dostala do desetileté krize a musela se uchýlit k záchranným programům, aby se vyhnula bankrotu, staly se Olympijské hry zdrojem hněvu řeků kteří se ptali, zda hry jejich zemi neposunuli ještě hlouběji do recese. Téměř dvě desetiletí po olympijské extravaganci zůstává mnoho z třiceti sportovišť nevyužitých a některá byla zbourána. Od svého nástupu k moci v roce 2019 se řecká konzervativní vláda nové demokracie snaží prohloubit vztahy se Saudy a dalšími zeměmi Perského zálivu, což je reakce na expanzivní politiku úhlavního rivala Turecka v regionu. My co taky s několikrát navštívil Riad, Řecko dodalo Saudské Arábii vojenské vybavení a vojáky, a loni v červenci se Atény staly prvním hlavním městem Evropské unie, které bin Salman navštívil od chvíle, kdy podle odtajněných amerických zpravodajských informací osobně schválil vraždu novináře listu Washington Post Jamala Shakchudžího. Bin Salman, který se díky energetické krizi vyvolané ruskou válkou na Ukrajině opět dostal do přízně západu, Podepsal oni v létě v Aténách řadu bilaterálních dohod a zároveň se zavázal, že z Řecka udělá energetické centrum pro distribuci zeleného vodíku. Saudská Arábie má s Egyptem tradičně úzké diplomatické vztahy. Bin Salman se loni v červnu setkal v Káhyře s egyptským prezidentem Abdelem Fatahem el kde podepsal investiční dohody v hodnotě miliard eur – a jednal o dvoustrané regionální spolupráci. O pořádání mistrovství světa ve fotbale v roce 2030 se rozhodne v roce 2024, přičemž výběrové řízení bude oficiálně zahájeno ještě letos. Co dál? Podíváme se do Moon of Alabama, který rozebírá provládní zpravodajství New York Times. New York Times o Ukrajině. Skutečné zpravodajství, propaganda pro vyvážení, zlověstné varování. New York Times se svým aktuálním zpravodajstvím o válce na Ukrajině se dostává do úzkých. Poslední měsíce Ukrajina ve válce vítězila alespoň podle západních médií. Tento týden však už New York Times na místě hlásí pravý opak. Ukrajinci na východě země se připravují na ruský útok. Vyčerpaní ukrajinští vojáci si stěžují, že nejsou již v přesile, a to ještě předtím, než Rusko nasadilo většinu ze svých zhruba 200 tisíc nově mobilizovaných vojáků. Lékaři v nemocnicích hovoří o rostoucích ztrátách, protože se snaží pečovat o bojovníky s hrozivými zraněními. Pevní fáze ruské ofenzívy ji začaly. Ukrajinské jednotky tvrdí, že Bakhmut, východoukrajinské město, které se ruské síly snaží dobít od léta, pravděpodobně brzy padne. Jinde ruské síly postupují v malých skupinách a sondáží na frontových liních hledají ukrajinské slabiny. Toto úsilí již nyní zatěžuje ukrajinskou armádu, která je téměř vyčerpaná 12 měsíci těžkých bojů. Stráty ukrajinských sil jsou vážné. Vojáci dobrovolnického kontingentu zvaného Karpatská seč, který je umístěn poblíž Nevské, uvedli, že v posledních týdnech zemřelo asi 30 bojovníků z jejich skupiny a vojáci jen z části v žertu prohlásili, že téměř všichni mají otřes mozku. Je zima a pozice jsou otevřené, není se kam schovat, řekl voják z jednotky s volacím znakem Rusín. V jedné frontové nemocnici v Donbasu byla márnice plná těl ukrajinských vojáků v bílých igelitových pytlích. V jiné nemocnici přeplňovala chodby nosítka se zraněnými vojáky, přikrytými termopřikrývkami ze zlaté folie a téměř celý den přijížděl z fronty nepřetržitý prout sanitek. My nenecháme ten poraženecký článek jen tak, řekl redaktor a obrátil se na dementy z britské vojenské rozvědky, aby získal nějakou vyváženost. Podle britské rozvědky postupují moskevské síly jen o několik set metrů týdně. Zatímco Rusko dosahuje pomalých, krvavých úspěchů při obnoveném úsilí o obsazení větší části východní Ukrajiny, nasazuje do boje stále více branců a vojenských zásob, Tvrdí ukrajinští představitelé, ačkoliv není zcela jasné, zda by Moskva mohla zmobilizovat dostatek sil k udržení dlouhodobé ofenzívy. Britská obraná zpravodajská agentura však v úterý uvedla, že Rusko se od začátku minulého měsíce snaží zahájit rozsáhlé ofenzivní operace s cílem dobít zbytek Doněcké oblasti, jejíž součástí je i Bachmut. Podařilo se mu však získat pouze několik set metrů území za týden. A to kvůli nedostatku munice a manévrovacích jednotek, uvedla agentura ve svém posledním denním hodnocení války. Zůstává nepravděpodobné, že by Rusko mohlo v nadcházejících týdnech vybudovat síly potřebné k podstatnému ovlivnění výsledku války, uzavřela agentura. Člověk by se divil, o jakém výsledku války ti lidé sní. Zprávy z místa nenechávají niko na pochybách, kdo vítězí. Dokonce i stránky New York Times to nyní uznávají. Problémem je, že Ukrajina válku prohrává. Ne proto, že by její vojáci bojovali špatně, nebo že by její lidé ztratili odvahu, ale proto, že se válka ustálila na opotřebovávací bitvy ve stylu první světové války, doplněné pečlivě vykopanými zákopy a relativně stabilními frontami. Takové války obvykle vyhrává, jako ostatně první světovou válku, ta strana, která má demografické a průmyslové zdroje, aby vydržela nejdéle. Rusko má více než třikrát více obyvatel než Ukrajina, nedotčenou ekonomiku a vynikající vojenskou technologii. Zároveň má Rusko své vlastní problémy. Donedávna jeho postup na západ zpomaloval nedostatek vojáků a zranitelnost jeho skladů zbraní vůči raketovým úderům. Obě strany mají pobítky k tomu, aby zasedli k jednacímu stolu. Poslední věta je chybná. Rusko nyní nemá žádnou motivaci k jednání, již nemá nedostatek vojáků a jeho muniční stanoviště byla rozptýlena a zamaskována, aby byla chráněna před útoky ukrajinských HIMARS. Rusko stále drtí ukrajinskou armádu a je připraveno k dalšímu útoku. Článek však v zápětí uvádí na pravou míru. USA by žádné vyjednávání nepřipustili. Bidenova administrativa má jiné plány. Sází na to, že poskytnutím tanků může zlepšit šance Ukrajiny na vítězství ve válce. V jistém smyslu jde o to, aby se dějiny přetočily z pozičních bitev první světové války do bitev pohyblivých druhé světové války. Je to pravděpodobná strategie. Před 80 lety Hitlerovi a Stalinovi tanky způsobili revoluci ve válce nedaleko území, o které se dnes bojuje. Bajdnova strategie má však špatné jméno eskalace. S kým je Ruskové válce, s Ukrajinou nebo se Spojenými státy. Rusko zahájilo válku mezi Ukrajinou a Ruskem, a kdo začal válku mezi Ruskem a Spojenými státy? Mnozí američané se nemohou ubránit dojmu, aby pana Putina neoznačili za Barbara a jeho invazi na Ukrajinu za agresivní válku. Rusové zase tvrdí, že jde o válku, v níž Rusko bojuje o své přežití a proti spojeným státům v nespravedlivém globálním řádu, v němž spojené státy požívají nezasloužených privilegií. Neměli bychom zapomínat, že bez ohledu na to, jaké hodnoty do ní každá ze stran vnáší, tato válka v jádru není střetem hodnot. Je to klasická mezistátní válka o území a moc, která se odehrává na hranici mezi říšemi. V této konfrontaci mají Putin a jeho Rusko méně dobrých možností ustoupit, než si američtí politici zřejmě uvědomují, a více podnětů k tomu, aby následovali Spojené státy až na vrchol žebříčku eskalace. To je skutečně pravda. Rusko nechce eskalovat. Ale když Spojené státy eskalují, Rusko to udělá také. Na skok se podíváme do Dánska prostřednictvím slovenského portálu badatelnet. Dánsko plánuje zavést povinnou vojenskou službu pro ženy, aby splnilo požadavky NATO. Dánsko plánuje zavést povinnou vojenskou službu pro ženy, aby zvýšilo počet svých ozbrojených sil a splnilo tak požadavek na členství v Severoatlantické alianci, tedy v NATO. Podle Jakoba Elemana Jensena, ministra obrany a místo předsedy vlády této severské země, je tento krok reakcí na kritiku NATO kvůli nedostatkům v obraně Dánska. V současné době mohou dánské ženy vstoupit do ozbrojených sil dobrovolně, zatímco muži musí sloužit přibližně čtyři měsíce, pokud jsou povoláni na základě losování. Nové opatření má podporu několika ženských organizací a přichází v době, kdy Dánsko, stejně jako zbytek Evropy, stále více podporuje Ukrajinu v její válce za vytlačení Ruska ze země, uvedla agentura Bloomberg. Eleman Jensen oznámil povinný odvod žen poté, co jeho úřad zveřejnil závěry pololetní zprávy NATO, která napadla Dánsko, že dostatečně neinvestuje do své armády, zejména pozemní a námořní. Ministerstvo obrany však celou zprávu nezveřejnilo kvůli současné bezpečnostní situaci a ruské agresi. Sousední Norsko se stalo první členskou zemí NATO, která v roce 2015 zavedla povinnou vojenskou službu pro ženy a do roku 2021 zvýšila podíl žen v armádě na 20 Největší severská země Švédsko mezitím v roce 2017 obnovila povinnou vojenskou službu a rozšířila ji i na ženy. Služba v obou zemích je stále vysoce selektivní pro obě pohlaví. Od roku 2020 budou v Nizozemsku do armády povolány i ženy, přičemž braná povinnost bude dobrovolná. Vždycky jsem si myslela, že na to bylo založeno pro boj se sovětským svazem a když už sovětský svaz několik desetiletí neexistuje, proč na to stále existuje? To by mělo být pro lidi velkým varovným signálem, řekla moderátorka podcastu Holly Siligerva. Dodala, že tento stav by mohl přispět k úplnému zničení Evropy, a poukázala na to, že kontinent se v průběhu let potýkal s velkým nedostatkem lidí v důsledku válek a přetrvávajících sociokulturních faktorů. Porodnost byla extrémně nízká, zejména po druhé světové válce. V 19. století probíhaly také různé války říší. Válka přispěla k vymizení mužské populace v bojovém věku, což způsobilo změny v sociální, rodinné a kulturní struktuře, které vidíme v Evropě, řekla. Války jsou ideální pro praní špinavých peněz, říká Selírová. Dánsko mezitím údajně darovalo Ukrajině svůj nový těžký dělostřelecký systém francouzské výroby, celkem 19 samohybných houfní střídy Cézar. Tento krok vyvolal v zemi kontroverze, protože by mohl oslabit vlastní obraný systém. Musíme najít rovnováhu mezi pomocí Ukrajině a dalším posilováním dánské obrany, abychom mohli zajistit bezpečnost Dánska a splnit naše závazky vůči NATO, řekl Eleman Jensen. Během podcastu Seligerová upozornila na to, jak snadno se ze země odčerpávají peníze na podporu hrozící světové války a jak mainstreamová média tuto skutečnost zamlčují. Hlavní zpravodajství vůbec nemluví o tom, co se děje v Evropě, zejména na Ukrajině a v Rusku. A spojené státy do té bažiny jen vrhají peníze, dávají do války tanky a nejrůznější vybavení a techniku, poznamenala. Moderátorka podcastu poznamenala, že americká vláda jen tiskne peníze a rozšiřuje ukrajinské válečné dělostřelectvo. Spojené státy mají na těchto válkách vždy zájem. Prostřednictvím jedinců a bankovních institucí tak mají obrovské zisky z evropských útočných válek, řekla a dodala, že podle ní Spojené státy právě teď posílají vojáky, aby potlačili chaos na Haiti. Závěr. Seligerová upozornila, že takto globální elity udržují světové války. Vždy to začíná s hroucením ekonomických systémů a inflací. Pak začne tisk peněz, vojenská expanze, výroba zbraní a praní špinavých peněz. Válečná ekonomika je ve skutečnosti pro praní špinavých peněz ideální. Když se řekne Světové ekonomické fórum, tak člověku začná skakovat kopřivka jako pelinky. Tak si poslechněte, co na nás zase chystají. CZ24 News Světové ekonomické fórum představuje novou technologii, která umožní skenování lidského mozku a čtení myšlenek. S větším odstupem se ještě vrátíme na lednový sraz Světového ekonomického fora, z něhož jste si zde mohli přečíst mnoho různých výstupů. Dalším, na který by bylo dobré upozornit, je diskuze o budoucnosti umělé inteligence při čtení myšlenek a jejich ovlivňování. Pokud jste již něco četli o plánovaném transhumanismu, pak vás podobné plány nijak neudiví, Ostatně jsou vždy v souladu se zbytkem agendy. Světové ekonomické fórum nyní požaduje, aby lidé podstoupili kontrolu nad svými mozky globální elitě. Podle Světového ekonomického fóra nejsou mozkové vlny nic jiného než data, a měli bychom být rádi, že umělá inteligence napadá naše mozky pro naše vlastní dobro. Na lednovém výročí setkání v Davosu se uskutečnil skutečně smysluplný seminář na téma Brain Transparency, kde globální elita přesně vysvětlila, jak použijí umělou inteligenci k zotročení lidstva. Plány Světového ekonomického fóra zahrnují novou technologii, která umožní skenování lidského mozku prostřednictvím nositelných zařízení bez potřeby elektrod. Takové skenování umožňuje počítačům s umělou inteligencí číst a interpretovat stav mysli nositele tím, že okamžitě porozumí zaznamenaným mozkovým vlnám. Přesně tak budou používat umělou inteligenci k ovládání, nátlaku, manipulaci a nakonec zotrčení lidské rasy. Ve videu si můžete povšimnout, jak moderátorka Světového ekonomického fóra Nita Farahany s nadšením prohlašuje, že takovou technologii již mají. Opakuji, Klaus Schwab již má technologii a vlastní zařízení popsané v tomto videu. Na rozdíl od toho, co tvrdí mainstreamová média, Světové ekonomické fórum se nesnaží nic napravit. Snaží se všechno rozbít. Snaží se všechny zlomit. Systémy umělé inteligence spárované s takovými zařízeními umožňují bezprecedentní vhled do mentálního a emocionálního stavu nositele. Přenosné čtečky myšlenek, o kterých ni tam mluví, nevypadají nijak těžkopádně. Světové ekonomické fórum je odhodláno zavést tuto technologii tak hladce, jak jen to bude možné. Ke konci videa mluví farahány o důležitosti bezpečnostních opatření, a člen publika jen pozorně poznamenal, že všichni generální ředitelé budou používat tuto technologii a to zcela zodpovědně. Nepotřebujete umělé inteligence mozek, který dokáže číst myšlenky, abyste pochopili, co se děje v jejich hlavě. Pokud jste v poslední době věnovali velkou pozornost zásadám světového ekonomického fóra, tak již víte, že ve skutečnosti nejde o to udělat svět lepším místem. Politika světového ekonomického fóra má jedno společné. Dehumanizuje nás, degraduje nás a zesměšňuje nás. Je navržena tak, aby lidstvo maximálně zotročila. A již se plánuje zavedení této technologie prostřednictvím populárních sociálních sítí. Farahany uvádí, že Facebook a technologické společnosti masivně investují do těchto zařízení. Podle ní budete muset nosit mozkový skener, abyste se mohli integrovat s novými lesklými gadgety Big Tech, které budou pravděpodobně k dispozici zdarma. Skene odešle vaši aktivitu mozkových vln do strojů Big Tech s umělou inteligencí. Umělá inteligence je objemná a nelze ji zabudovat do tabletu nebo telefonu, takže vaše mozkové vlny schromažďuje centrálně Facebook nebo jiná velká technologická společnost. Možnosti zneužití jsou nekonečné. Předpokládejme například, že návrhář takové umělé inteligence nebo byrokrat, který má na starosti kontrolu dezinformací, se rozhodne, že musí lidem zabránit v myšlení popíjajícím změnu klimatu. Jakmile se váš myšlenkový pochod odchýlí od oficiálně schváleného vyprávění a přejde ke skeptickým názorům, tak vám umělá inteligence proaktivně ukáže cokoliv, co je pro vás atraktivní, a nabídne vám jakékoliv rozptýlení, které přeruší další vývoj vašich myšlenek špatným směrem. A nemyslete si, že bude jednoduché z takového světa uniknout. Obzvlášť složité to bude v momentě, kdy se podaří zavést digitální totalitu. George Orwell nás před těmito časy varoval. Řekl, že nás přesvědčí, že válka je mír a otroctví je svoboda. Jakou měl pravdu? Nyní se nás snaží přesvědčit, že vzdát se suverenity nad vlastním mozkem je způsob, jak zlepšit stav světa. Čas ukáže, zda tuto znepokojivou iniciativu přijmou lidé na celém světě, ale jedna věc je jistá ne všichni to zdají bez boje. Tito miliardáři a politici toužící pomoci dlouho plánovali zotročení mas a nyní podnikají svůj krok. Pokud nevyhovíme jejich požadavkům, varuje Světové ekonomické fórum, hrozí nám jistý zánik. Říkají, že pouze tím, že se vzdáme své svobody a autonomie elitě a umožníme jim vylídnit svět, můžeme odvrátit hrozící katastrofy ale stále více lidí se odmítá sklonit před tyranskými požadavky Světového ekonomického fóra. Ovšem v celosvětovém měřítku je to pořád velmi málo a s tím, jak odpor proti globální moci roste, roste i snaha globalistů o umlčení opozičních hlasů, nyní především plánovanou zostřenou cenzurou a zaváděním globální zdravotní diktatury skrze WHO neboli WHO. Oh. A teď tu mám skrytou pravdu. Kam kráčíš, Česká republiko? Do války za dluh USA? Fakta. Podívejte se, jak si žijí lidé ve státě, kde nemá 40 milionů lidí zdravotní pojištění, kde nemají maminky ani jeden den mateřskou dovolenou a kde je 30 milionů negramotných obyvatel. Svět, o kterém se nám dosud ani nesnilo. Ve státě, který má 730 vražedných základen po celém světě, zabíjí po celém světě, nebyl ani jeden rok, kdyby tento stát s někým neválčil a na zbrojení vydává ročně 735 miliard dolarů, zatímco nemá na jídlo ani pro své děti, natož na zdravotnictví a školství podívejte se na stát, který je nám vzorem, protože je daleko nejzadluženější ze všech států světa. 9. září 2021 se ptal Jaroslav Jarolím na Inexu. Zadluženost USA je nyní na úrovni z období druhé světové války. Jaké to bude mít dopady? A v únoru dali USA jasnou odpověď – válka s Ruskem. USA budou dodávat zbraně do všech okolních států, výroba ocele a zbraní bude nejvyšší od druhé světové války a Česká republika bude patřit ke státům, které se také budou mohutně zadlužovat, aby USA mohly snížit zatraceně šílený dluh. Zadlužení na úrovni 40. let. Jak jsem již řekl, momentální zadlužení americké vlády je na stejných úrovních, jako tomu bylo během druhé světové války. Řečený stav ovšem není žádnou novinkou, protože trvá již několik let. Spojené státy se sem dostaly po finanční krizi z roku 2008 a od té doby se situace ještě zhoršuje. Mezi ekonomy se o této skutečnosti mluví běžně, ale laická veřejnost to víceméně ignoruje. Momentální zadlužení americké vlády vůči HDP činí 107,6% a devět let se drží nad 100%. Obdobná čísla nejsou v pořádku a jedná se o velmi špatné zrcadlo tamní fiskální politiky, která lidově řečeno jede na dluh. Nikdo nešetří, jen se utrácí, hrubý domácí produkt sice roste, ale za cenu, kterou máte nyní před sebou. Jen tak mimochodem, tohle je u všech moderních ekonomik standard. Problém je v tom, že ekonomiky jsou již tak dost závislé na úvěrové expanzi a že bez nich nemohou dál hospodářský růst. Jedná se proto o začarovaný kruh, ze kterého se nedá dostat ven, i když by třeba byla politická vůle. Zastavit růst zadlužování Ameriky se pokusil americký prezident Ronald Reagan, který nastoupil do funkce začátkem 80. let. Jeho administrativa snižovala daně, snižovala vládní výdaje a v podstatě se snažili o deflační politiku. A výsledek? Během jeho úřadu vzrostla zadluženost státu o horentní sumy. I na přiložených grafech je vidět, že zadlužení vůči HDP během 80. let vzrostlo. Nedávno šašci a extremisté Kocáb, Bartošek z Lidovců a dokonce ekonom Pavel Kohout, který dřív mluvil inteligentně u Jilkové, tvrdili, jak Ronald Reagan rozvrátil sovětský svaz ekonomicky a tich o tom, jak dopadly USA, prostě lžou. Závěr Jaroslava Jarolíma z minulého roku. Zadluženost moderních ekonomik je enormní a v dnešní době se prakticky jedná o neřešitelnou situaci. Už v 80. letech se ukázalo, že je příliš pozdě zařadit zpátečku. Politici si to samozřejmě uvědomují a proto staré dluhy řeší novými dluhy, díky čemuž hodnota těch starých dluhů klesá. Nicméně expanze dluhu je již tak vysoká, že už ani záporné reálné úrokové míry nemusí pomoci v článku je redakční doplnění a tabulka. A tak to komentováno. Proto je díky šílenému děsivému dluhu USA jako po krachu na burze v roce 2029, kdy se celý svět uvrhl do chudoby a světové války, svět v další světové válce, kdy si USA opět pokoušejí řešit svoji bídu a pád na úkor provokací a zapojení do válek celý svět. Přidejme ještě provokace u Číny, Iránu, Venezuely a dalších států, kde se zvyšuje také zbrojení. Nejen Rusko. A jaký je to dluh Spojených států, kde nemají děti na školu zdravotní ošetření a stoupá negramotnost? Americký státní dluh překročil v roce 2022 nový milník. Podle údajů tamního ministerstva financí přesáhl 30 bilionů dolarů. Zhruba 648 bilionů korun. Chcete ještě důkaz, o co se na Ukrajině hraje, nebo budete věřit lhářům v České televizi a dnešní fialovsko-babišovské vládě dluhů a zbrojení? Ověřte si, prosím, zda jsou údaje pravdivé. O nic víc vás nežádáme. Blížíme se do finále. Je tu i nadhled live. Fanatismus spojený s ideologií zabíjí zdravý rozum. Mainstreamová média zcela zásadně poskytují v poslední dekádě prostor názorové platformě vychvalující Spojené státy a Evropskou unii. Jistě, jde o dva různé směry, o čem svědčí přehlíživý postoj USA k Evropě a jejím zájmům, ale to si uvědomuje málo kdo. Jestliže vládě Andreje Babiše byla blížší eurounijní politika, Ansámbl Petra Fialy jede na americké vlně. O tom svědčí i podpora pěti koalice soustředící se při prezidentských volbách na Petra Pavla, či vstup na vrátilce z USA Farského do jeho služeb. Ostatně i manipulace s kandidáty, kdy konkurence schopní byli odejiti a došlo k vytvoření předem favorizované trojice, byla názornou ukázkou síly médií. Vrcholem byla i rozdělená debata pro prezidentský plebs a až poté následující ta pro předem vybranou šlechtu. Je s podivem, že si to až na rebela Hilšera nechali ostatní líbit. To bylo totiž na žalobu. Jisté je, že pro americké nálady jsou ohraničeny. A to plány demokratů. Republikáni představovaní Donaldem Trumpem jsou pro liberály nepřijatelní, a příznivci EU bohužel přehlížejí skutečnost, kterou je stále pokračující sešup životní úroveň v ní a nepříliš lákavá perspektiva. Zvláště, když si USA z východní Evropy udělali nejdřív svou laboratoř, poté střelnici a nyní mají tendenci to samé udělat i z té střední, tedy z nás. Samozřejmě za souhlasu zaprodané vlády. Křivdili bychom ji však, pokud bychom tvrdili, že v tom jede sama. Bohužel tu v naší republice existuje v celku velká skupina stejně smýšlejících občanů. Tito lidé jsou plní nenávisti k Rusku a Číně k naší minulosti. Ta neslášenlivost je už dlouho programovaná a na její vlně se vezou jednotlivci, o jejíž morálním kreditu lze s úspěchem pochybovat. Pár jich můžeme připomenout. Za skutečného hlupáka, zahlceného zlobou, lze považovat hokejovou legendu z Nagána Dominika Haška. Jeho kariéra v brance byla zářná. Chytal u nás, v Severní Americe, za reprezentaci a také v Rusku. Vydělával dost peněz, krotil střely, odolával nájezdům. si staroměstské náměstí křičelo Hašek na hrad. Naštěstí tento omyl nenastal – Hašek po ukončení kariéry nijak úspěšně podnikal, nerozumně investoval a naopak solidně začal ztrácet rozum. Přestože kdysi k jeho cestě vzhůru v zámoří přihlíželi a pomáhali spoluhráči z více zemí, poté vydělával v Rusku, a to ne jako zedník, ale jako milionář brance, v současnosti se jeho nenávist k ruskému prostředí stává schizofréní. Posledním počinem je napadení naší superhvězdy Davida Pastrňáka za společnou fotku s dalším top hráčem Ovečkinem a hysterický výlev týkající se čtyřletého syna ruského bombera účastnícího se utkání hvězd. Hašek se stal trapnou postavou vymyšleného protiruského odboje. U mnoha lidí obdivujících fialu a spol získává body. U dalších už dávno ztratil kredit. Možná ve vzpomínkách zůstává zázračným pavoukem na brankové čáře, ale v reálném čase se drží na nejvyšších příčkách znamenajících idioci. I při kvalitách pastrňáka je pro našeho borce čest mít možnost stát vedle hrdé legendy hlásící se k rodné hroudě. Ovečkin je vlastenec, Hašek pitomec. I přes historické zásluhy při chytání puku a zapomíná, že mu ruské peníze nesmrděly. Dana Drábová se zařadila mezi velká lidská zklamání. Odbornice na jadernou energetiku dostala dojem, že rozumí všemu. Při uvědomění si potřeby ruského uranu pro její oblíbené elektrárny, mimochodem mající u nás základ rovněž na východu, postrádá její nabubřila nenávist k Putinovi logiku. Naopak obdiv k banderovské složce Ukrajiny, doplněné veřejným pokřikováním hesla sláva Ukrajině, ji staví na úroveň ubohého Haška. Na tu se dostává i jiná skvělá herečka Holubová, možná jí alkoholismus zatemnil mozek, a herecké prostředí plné zášti, ve kterém žije, jí vytváří prostor umožňující se cítit náležitě proukrajinsky. Ostatně až na výjimky je naše kulturní scéna skutečně zdegenerovaná. Nekritický obdiv k Havlovi se transformoval v nenávist k slovanským národům a Ruské federaci. Prodejní komedianti si zachovávají nadále standard v podobě hesla Koho chleba jíš, toho píseň zpíváš. Bohužel se to nevyhýbá ani osobnostem, vezmeme-li jejich úspěšnost v branži živící je. Namátkou hřebejk, svěrák, trojan, isová, klus. Prostě dlouhá řada umělců, kteří jsou součástí jinak tupě se chovajícího stáda. U mnohých z nich to byl nejdříve zakořeněný havlismus, poté zásadní covidismus a aby se to vše slilo v antirusismus. Dokud budou mít dost diváků, kteří jim budou tleskat v sálech, navštěvovat jimi obsazené filmy a hltat životní příběhy v uvozovkách celebrit v článcích na seznamu, budou mít tyto hvězdy i nadále pocit, že mají právo nám určovat, co je správné. Žijeme v době paradoxů. Nejde o názorové rozdíly, ty byly vždycky. Jde o jejich zveřejňování a následně propagaci. Dezoláti jsou umlčováni, zastrašováni, hrozí se jim soudy za projevenou nespokojenost, byť směrem k vládě, Ukrajině a EU či USA oprávněnou. Naopak zjevná nenávist k národům, skupinám či jednotlivcům je jiným nejen tolerována, ale zároveň i média i politici schvalují a propagují. Fanatismus tak dosáhl nových hranic a rozum se vytratil. I jsme na konci. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí do pondělí ovšem dali a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.